Gratuluju. Gratuluju. Mami, vyhrál jsem. Já jsem vyhrál, mami. To víš, že jo. Tram tadadá. Vítěz v běhu od plotu k plotu. David Silberstein vyhrál dlouhé kalhoty. Tatínku! Děkuju, tatínku! Tak, šup do nich. No? Díky. Anglický kluci budou mít před tebou respekt. A jak tam budu vlastně dlouho? No, až se naučíš anglicky. Potom nás budeš všechny učit. Davide, pojď sem, něco tady pro tebe mám. To je deník. Zatím je prázdný, ale když si budeš každý den zapisovat, co se ti přihodilo, každou maličkost, tak si to pak spolu všecko přečteme. Děkuju, mami. A ty housle si sebou mám brát taky. No samozřejmě, kvůli tomu si tě Smithovi vybrali. A... Jedeš do hudební rodiny, pán hraje na varhany. Vidíš, ještě, že jsi cvičil. A Soša pojede se mnou? No jistě. Já jí totiž slíbil, že ji nikdy neopustím. Třeba si ji jednou vezmeš za ženu. Už jsem si ji vzal. Tak, tady máš pro štěstí. Děkuju. Bůh tě provázej. Davide, pojď. Achtung, auf Gleis 2 steht der Kinderzug nach Amsterdam und London. Befolgen Sie die Befehle. Neboj se, za chvilku za tebou přijedu. Ahoj, neboj, přijedu. Zeig mir deine Nummer. Are you on table 2 down there? Now you must hurry up and get your child on board immediately. Thank you very much. We're getting there. Tak tady to je. Další. Alphonse Fischl now. Excuse me. Hello. Hello, Mr. Winton. Hello, David. Table 2. Yes? Quick as you can. Tak Good morning, pojď. Matt. How are you, Niklas? Nashledanou. David Silberstein. Ahoj, Sošo. Ahoj. Děkuji. Ukaž. Tady to máš. Nashledanou. Kleinová, určitě tam musí být. Byla vybraná, 100% byla vybraná. Ne, doopravdy Prosím tady vás, není vezměte to napsaná. ještě jednou, to Vážně? není možný. Lído, prosím tě, nemáš Kleinovou v seznamu. Počkejte chvilku. Dobře. Máš krásný číslo. Kleinová. Bohužel žádnou Kleinovou v seznamu nemá. A buď tam hodný, Davide. Nemáte nějaký dodatek? Slib mi, že na sebe budeš dávat pozor. Všechny dokumenty jsme odevzdali včas. Vždyť vám říkám, že Říkám vám, že to není možný, že to, teď tam musí být. opravdu tu Kleinovou nikde nemám. A nemáte ji v tom... Davide, a ty obálky máš? Mám. Tak hned napiš. Co se děje? Stalo se něco? No není na seznamu, no. Prostě Ale to to není, není co mám možný, teď dělat. jsme to spolu podávali. To Tady může máte dosvědčit. svědka, že jsme to Já spolu teda už podávali. Já seženu pana Tady Vítka. musí být tady. Uvidíte, že jsem měl pravdu. Davide, já asi nepojedu. Jak to? Proč? Tak kam se to mohlo ztratit? Klein. Mr. Winton. Klein. Kleinová. Klein. Yes. Klein. There's been a mistake. Should be on the next train. Říká, že pojede příštím vlakem. I'm sorry. Že se stala nějaká chyba. Promiňte. Brzy
brzy se vrátíš. Tak, Davide, už musíme jít. Tati, Soša nejede se mnou? Soša je zařazena do dalšího vlaku. Tatínku, já tam nechci jet. Soša nejede. Já tam nikoho neznám. Ale Davide, jsi přece velký kluk. Sportovec, muzikant, ty se nestratíš. Pojď, Ale já bez Soši nemůžu jet. buď rozumný. Aspoň to tam zatím všechno oblídneš, než Soša přijede, no. Pozor, pozor! Poslední výzva pro děti ze zvláštního vlaku do Amsterdam a Londýna. Drž se. Neboj, Soša přijede. Achtung, Achtung! Der Sonderzug ist zur Abfahrt bereit. Davide, počkej na mě. Počkám, Sošo. Sasha? Oh, come on. Now you're going to be on the next train on the 1st of September. Yeah? All right? Další vlak už nikdy neodjel, protože začala válka. Z celé naší velké rodiny jsem zůstal naživu jenom já. Vím, že pro mé rodiče muselo být jedinou útěchou, když umírali. Vědomí, že já jsem se zachránil. Až po 50 letech, poprvé od války, jsem měl to štěstí znovu potkat pana Nicholase Wintona, kterému spolu se stovkami dalších dětí vděčím za svůj život. Toto je Věra Gissingová, je dnes zde mezi námi. Musím vám říct, že sedíte přímo vedle svého zachránce Nicholase Wintona. Tohle číslo jsem měla na krku a tady je povolení k vstupu do Anglie. Jsem další z dětí, které jste zachránil. Mohu se zeptat, je mezi námi ještě někdo, kdo vděčí za život Nicholasi Wintonovi? Jestli ano, prosím, postavte se.